Zdravím vás. Bohužel se musím učit na zkoušky, tak to dneska vezmeme stručně. Video číslo 1. Tanky byly původně a primárně určeny k podpoře postupující pěchoty a k prorážení zákopů a ostnatého drátu. Třetí fakt. Britské tanky v první světové válce byly rozděleny do tří skupin. První byla male, tedy takzvaná mužská verze, vybavena dvěma kanony a několika dalšími podpůrnými kulomety. Tenhle autor jménem Dvaran má naprosto úžasný hlas i skvělý vyjadřování, takže podle mýho názoru si zaslouží vaši pozornost i kliknutí na tlačítko odběr. Druhý video. Tahle hra je v beta verzi, ale je fakt super, normálně si můžete zahrát prostě v prohlížeči. A wow, prostě úplně super, prostě jakože na Slytheru jo to nemá, ale baví mě teda rozhodně, víš, seš agar a prostě... Tohle bylo video od uživatele jménem Kukas.cz. Tady bych doporučil zamakat na artikulaci a na posazení hlasu. Jak se mi slyšíte, tohle dělá problémy i mě, takže vím, že je to těžký, ale je nutný to procvičovat. Jinak taky bych, chlape, trošičku spravil ten facecam, nebo jak se té věci říkáte, co byla tady takhle dole. Máš tam nějak divně nastavený poměr stran, takže výsledně máš jakoby šišatou hlavu a nevypadá to moc dobře. Jinak by to asi šlo. Video číslo 3. A dnes si povíme něco o tom, jak naporcovat kuře. Ne, ale teď vážně. Řekneme si 10 tipů, jak naporcovat kuře. Připravte si popcorn a kolu nebo fantu a jedeme na 8 způsobů, jak zapůsobit na dítě. Tohle měl na svědomí uživatel jménem Valeus nebo Valius.cz, sorry, jestli ti komolím jméno. Nebudu řešit obsah, z technického hlediska to chce buď zesílit mikrofon, a nebo natáčet v místnosti s lepší akustikou a pak to bude podle mě v pohodě, minimálně po té technické stránce. Video číslo 4. Zdravím tankisti, já jsem Kříča a jsem zakladatelem, jedním ze zakladatelů tohoto projektu PNZS a v dnešním videu bych vám jenom tak krátce pověděl vlastně o co se jedná. Tohle byl příspěvek od uživatele jménem PNZS, to je nějaká zkratka jejich World of Tanks klanu nebo něčeho takového, oni to tam vysvětlují. Každopádně, lidi, nikdy si nedávejte kameru tak, abyste měli záběr z podhledu. Teda pokud nechcete točit dokument o hlubí jeskyni. Vypadá to blbě a pak na tom záběru vypadáte jako idioti, když máte super krásný obličej. Vždycky budete vypadat jako idioti, když bude záběr z podhledu. Jinak na tom videu není nic moc iritujícího, včetně toho World of Tanks gameplaye. On je tam potom ve zbývajících 2/3 klasický gameplay. Jinak bych řekl, že se tohoto video dá celkem sledovat. A video číslo 5. K tomuhle řeknu jenom jednu věc. Lidi, takhle pro boha ne. Prosím vás, timelapse má smysl jenom když něco stavíte, nebo máte nějaký výtvor, který potřebujete urychlit. Kreslíte, stavíte, něco modelujete a podobně. Ale zrychlený gameplay video s nějakou hudbou nenapadá mě nikdo, kdo by se na něco takového chtěl dívat. Jako, ne, prostě na tom není nic zajímavého, co by člověka mělo zaujmout. Já bych doporučil, prosím vás, když chcete točit videa z her a nemáte mikrofon nebo nechcete mluvit, buď točte regulérní nekomentovaný videa jako nějaký návody a podobné věci, nebo se soustředte fakt na nějaký stavby a etc. etc. Jistě víte, kam tím mířím. Prosím vás, takhle to prostě nejde. A to je ode mě vše. Adios, amigos.